Takže král detektivů říkáš, jo? Jsme kurva nějaký detektivy. No dobré. Tak jdem na to. Taková ta první scéna, to jsem zjistil taky, když jsem to zkoušel. Oh, I do apologize. Am I disturbing you? No, please. Do come in, Mrs. My name is Miss Alice de Bouvier. I'm Mr. Holmes' new neighbor. Oh, I didn't have the pleasure to... I am Dr. John Watson. Could we provide you with any assistance? She is not the concern, Watson. I'm... Then, what is this about? That child standing sniffling behind her. Get rid of him, Watson. But he is shivering with cold. And he is upset. What happened to him? Little Tom knocked at the wrong door. Oh, for crying out loud. Oh, boy, come in. Warm yourself by the fire. Can I offer you a cup of tea, Mr. Bouvier? Well, It is not as though we are disturbing you-know-who, are we? I suppose not. Since you are our new neighbor, it is perhaps better that you know what he's like. You're starting to worry me. Well, Mr. Holmes is relapsing. This illness that he has seizes him when he finds himself with nothing to do. He becomes completely asocial. And alas, this is a very difficult, medically incurable case. Now this must stay between us. Of course, I understand. How very sad. But there is a cure, if only a temporary one. A thrilling inquiry. Most certainly. If he refuses this one, then his condition will worsen. Oh, I am still here, you know. I didn't fall out of the window. Very well, then. Thank you, miss. Tak, jdeme na to. Jsi připravený, Vocne? Takže tady máme chlapce. Now tell me, boy, what brings you here? It's my father, sir. He's missing. I don't know what to do. Tak, teď přijde trošku skenování. Stihnul jsi ho prolídnout toho kluka? No. Jo, utíká mi čas.
Zkusíme žebrečel. Ještě bych to nestihnu. Já potřebuji tu ruku. Tak, je to. A bola druhá možnosť, vrodená vada, alebo... A nebo zranění, ale jelikož je ta jeho ruka strašně hubená a druhá je úplně normální, tak jsem spíš seděl na vrozenou vadu, protože nemůžeš mít jednu ruku hubenou a druhou normálně, to nemůže být úraz. Takže Tomovi je 8 let, šaty má značně obnošené a s četím však úhledně našitými záplatami. Z toho lze usuzovat, že se o to má rodiče dobře starají. Dle jeho bledé kůže lze usuzovat, že trpí podvýživou, což nedává smysl, když se o ně rodiče dobře starají. Pana Sklíčené má zarudlý oči. Zdeformovaná ruka je patrně následek špatné výživy jeho matky během těhotenství. Nevím. Může být. What's his name? George Hurst, sir. Missing, eh? And what do the police say? The police, they don't believe me. They say he's just abandoned me. But that's a lie. And when was the last time you saw him? 3 weeks ago. He left for a new job. But this time, he was acting a bit strange and angry. Strange? In what way? He said to me, "Son, I'm out on a special job. Don't you dare move from here." I think something went wrong. 3 weeks? That's a long time. Well, every day I thought he would show up. And anyway, I can look after myself. Musel se postarat. Může mu starostlivý rodiče asi vynechám, že mu je umísl se postarat, když mu je 8, nebo že je podvyživený, když se o sebe umí postarat. 8 let, to bys mal stred možnosť. What were you thinking? You and your father are both at risk. You should have come to me much earlier. I was afraid. I ain't got no What? family, and I've got no other place to go. If our landlord finds out that father left me, he'll throw me out on the street. Tom, you've been very resourceful. We shall be discreet. If only my mother was still here. No. Tak to jsme trefili těch 8 let. Very well. Your address, please, Tom. 12 Dorset Street, the first floor, door E. It's in Whitechapel, sir. But I ain't got no money to pay. Who asked for money, Tom? Your case seems to be the very medicine I need. I'll meet you there shortly. Oh, thank you, sir. Tak. Tohle víme. Tady jsou rozhovory. My analysis table. It's useful for my work. Jo, tady pak budeš třeba mít, já nevím, nějaký skrytý dopis na to, jak si tady musíš se namíchat správnou medicínu na to, aby si to písmo odhalil, nebo z něčeho třeba spálenýho, nebo tak. To si pamatuju z předchozí hry. We need to help Tom find his father, Holmes. Dík. Brave Toby, the best nose in the British Empire. My archive. I can always consult with it if needed.
Watson documents our adventures in here. Aha. My archive. I can always consult with it if needed. Dobré. No, tady si můžeš změnit podobu. Podle toho, s kým jdeš jednat, nebo když potřebuješ být skrytej. Jako nevím, ale tohle mu určitě jednou nasadím. No jde, fešák, můžeme jít. Jo. Tak jedem. Zatím všemu rozumíš, jo, doktore Watsone? Jasné. Easy. No a když takhle cestuješ, tak si můžeš taky počítat v tom deníku a teda při tom loadingu, takže to je dobrý. These streets are too narrow for the cab. I'll have to walk. Tak, posadí se, tak, dobrý. Tak, pamatuj si tu ulici. Tím si nazval? Aha. Dorset Street, číslo 12. Dorset Street. No, videa. Dorset Street. Přestaň si sekat, ale. Yes. 12. Pokoj E. Aha. Na poschodí, ne? Ty vole, to se ošklivě kouše, fujky. Vítaj. 'Tis our home, Mr. Holmes. Dobře. Old clothes, soiled and worn. Kurva, jak to vyndal z té kapsičky. The old Tabard pub, North Street. The old Tabard pub, North Street. Glue. Probably taken from a wall. That's good. A collection of worn-out and second-hand books.
George Hurst was providing his son with the best education that he could afford. Father bought all those books for me. He didn't tell me, but I know that he pawned his coat for them. Ah, so that's why you came to see me. Tom probably reads at night. A collection of worn-out and second-hand books. Co mi George povíš, Hurst synku? was providing his son with the best education that he could afford. Father, I hope you'll find my father soon. Aha, ale budu potřebovat ještě, jo? Ah, so that's why you... To je takhle. Tom probably reads at night. Food's running low. It's already 3 weeks since George Hurst's disappearance. Well, I can see the preparations for peasant soup. A clever concoction for somebody with apparently no culinary To je skills. sajn a parchanta, viď, si vaří polívku. Co je tady? My mother, sir. She died when I was very young. My father told me what she was like, but that's all I have. I'm sorry, Tom. My mother left me when I was very young too. No jde. Takže se o něj stará jenom táta. To je dobrý vědět. Hurst covered his bills ahead of time, thus providing Tom with security and sustenance. Ještě tady, tak se můžeme podívat nahoru. George Hurst's work was varied. He was evidently a hard-working and valuable hand. The roof leaks all the time. Father used to fix it. It's too dark. I can't see anything. Tak, co budeme potřebovat teď, doktore Vocne? Si zřejmě tu svíčku, co? To je z kasírky. A leather satchel, what's in it? Nazdárek, Georgi. Vím, jak je těžké pro tebe sehnat práci, tím spíš, když musíš živit a šatit svýho synka. Přikládám ti k tomu dopisu leták z jedné hospody. Slyšel jsem, že se v ní čas od času objeví jistý chlápek a nabízí speciální práci. Třeba by ti to mohlo pomoct. Jeden nikdy neví. Zlom vás. Vrať mi svíčku. Parchant by to tady ještě podpálil. Takže. Dopis. Ale tak. Podpořit. Vypadá, že cesta hospůdka. Jo. Tak, Parchante. The old Tabard pub? Did you hear anything about it from your father, Tom? My father's a regular, but he's not a drinker, sir. It's close by on North Street. No dobře. Mám tady ještě něco? Je to. Jo.
Se jdem podívat na Nord Street. Tudy jsme přišli. Good day, Mr. Holmes. Well, if it isn't young Wiggins. And I see you found yourself a job. If you can call it that. I hate it. But if you've got any proper work for me... I just might be in need of your assistance later. Wait here. Našel jsem to. Dobrý den. No čo, máme hospodu? I don't open the door to strangers. Máme, než si dorazil, tak já si tady ťukám na cizí lidi. Máme hospodu. I need to earwig to find out who is offering this special job. Objeví jistý chlápek. Tohle je jistý chlápek. Aj ten je istý chlapek, aj tamten, a No, bude henten. podle mě sedět Dump the sám. bosses off your backs. Jo, tiež si myslím. Kdo? Je takhle. Ty vole, jaká minihra, co mám dělat? Kokos, to je těžký docela. The man who's offering that special job has a proper set of mutton chop whiskers. Dobře, má pořádně velký licousy. To je, tady jsou si. Licousy, co jsou? Jo. To jsou tady ty před ušima ty vlasy hodně dlouho jako dolů. Equality for the working Bokom class. brady. Co? I'm glad I'm my Bokom own brady. boss. No. I can complain only to myself. Or to Watson. To bude tamhle ten. Okay. Bosses beware. When we're screwed, we multiply. Tohle má taky velký ty. No, ten to má zase bradu. Ten nemá bradu. Tomu to jde přes ten nos, koukej. Aj to sú licosy? The bosses off your No backs. licousy, ale tady tomu to jde rovnou do toho kníru, ne? Hej. Tak počkej. Já si tady posadím. Ja som to chápal tak, že bokom brady sú len proste, henta má smieť ukončené pri brade dole. Jo. No. That fellow who's offering the special jobs, he never drinks alcohol. No každopádně. So, the man I'm looking for has whiskers and never drinks alcohol. Dobře. Tady to jídlo kvasí už hodně dlouho, podle těch much. Hej, ten chlapík tam, čo tam sedí sám, tak... Čo robí? Nič. Pije vodu. Sedí, pije vodu. A tento? Ten má korbel. Co ty, harmoniko? Nic. No tak to je jasný, tak to jdeme tamhle rovnou zatím. Počkaj, hneď som tu.
no gods, Jo, no já si taky masters. odskočím. The child labour law sent your kids to school instead of a coal mine. No zde. Bosses beware. When we're Zdravím. screwed, we multiply. The longer the picket line, the shorter the strike. Dump the bosses off your backs. Arm in arm, stronger together, stronger than ever. The longer the picket line, the shorter the strike. Dump the bosses off your backs. Dump the bosses off your backs. The longer the picket line, the shorter the strike. Dump the bosses off your backs. Bosses beware. When we're screwed, we multiply. Dump the bosses off your backs. Dump the bosses off your backs. Jsem tu, seš tu? Mhm. Tak, dobrý. A je. Voda. Aha. To je všecko. This must be the man that I'm looking for. Přetočíme čas. Mám se tady jen tak zavolit. Je. To možná mohlo být důležitý. Tam bol čo niečo, že niekto, nejaké missing person. Interesting. A missing person. I should find out more. Pan John Strawbridge. Zmizel na počátku měsíce října. Zrovna Dorset Street, číslo 5. No dobře. Čiže to je hneď vedľa, nie? Ako bolo? My jsme byli na 12, ne? You see that gentleman? I need you to follow him and report back to me. All right, Mr. Holmes. Tak dnes ty utíkej, parchante.
Počkej, já teď jdu za toho parchanta. Whitechapel never changes. Dirt and beggars everywhere. Kurva, jsem z toho vykouk, z toho ukrytu. Ten barbel nejde. Jo, to nedám. Last week. Pumpkin, cabbage, cheek. Že se mám běhnout do toho druhého ukrytu, jestli to stihnu nebo ne. A, tak jo, ono se čekalo na mě. Je, banga. They won't let me pass. I'll need to find another way. Rich folk feed meat to their dogs. Living costs are too much these days. My son has to work down the sewers. He's only... What are you waiting for? Boys from the Bruisers gang. Better keep out of their way. Take a brush and get in there. Můj jsem tam. I'll be able to continue the chase if I climb up Dude, the chimney, what? but it's A dangerous. jedem, Assassin's Creed styl. Stop crying and get to work. Please, you don't... Go on. Teď jsem to přeskákal, ale to asi nebylo nic důležitého. Jo, aha, já musím frajerovi čistit komor, jo. No tak rysa tam viděl jsi? Ne. Byla mezi prknama. Tady. Dávej to dáš. Zaber. He's still here, that's a relief. Ojej.
To je těžký, to je těžký. Tak já jsem se v životě nesoustředil, ty vole. Nechci hrát ten hand simulátor. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Teď mi něco došlo, všim si z toho? No, No place to hide here. We'd better go through the yard. On si tam prohlížel dýně. A ten kluk měl v tom umyvadle taky dýni. What are you doing in my garden? Nevidí, nevidí, hahaha. I know that boy. He's Shoeshine Jim from Chambers. Čau. Hey Jim, can you lend me your kit? I'm on a secret mission for Mr. Holmes. Pokud. Did you fall asleep? Dělám co můžu, já nevím jak se čistí boty. no mali by se na boxle dneska, ne? Useful with a small brush. Malý kartáček, to je vám. To všecko? Get away from me, Nestihl boy. to. He's talking with a cabbie. We need to get closer. Pičo ty psy tam. Alas, the weather's good. Last week was freezing. I'm praying it doesn't get cold again. I've no money for coal.
Use him now. Slow mo. Šup. Halo, to načítá. Interesting. What's going on in the yard? Do only 2 people live here? I wish one was me. Bags of... No, takhle plný jídla. Jo. Ah, a coat of arms. It might help Mr. Holmes. I'll make a drawing of it. Wow, a lot of expensive stuff. Time to report to Mr. Holmes. Let's get out. Ne, ještě ne. Ještě jsem neprozkoumal všecko. It's too dangerous to enter. I can't see what's inside. Dobře. I can't see what's inside. I can't see what's inside. Do only 2 people live here? Už víme, I wish tady one jsou was... brambory. Tak, co jsme zjistili? S někým si povídal, kupoval dýně, šel do nějakého domu, pak se nechal vyčistit boty a pak si šel pokecat do luxusního baráku. Jo. Vlastně byl nějaký or, byly tam pušky. Jo, brambory. It's quite Brambory. unusual. What do you make of what he found, Holmes? No. Wiggins did a good job. To je pravda. Aha, to máme tady důkazy. Holmes, we need to help poor Tom. Jo, to já vím. That's not the one I need.
That's not the one I need. Tady asi ne. That's not the one I need. That's not the one I need. Dobře. No co Sherlocku? No, našel jsem erb v knihu u sebe v knihovně. Erb rodu Marshů. V současnosti je jediným představitelem tohoto rodu Lord Marsh. Známý to dobrodějec a patron chudých. Nešťastníkům tady v tom poskytuje zásoby jídla, šatů a další pro život potřebného zboží. Proto tam byly ty brambory. Asi. Kromě jiného je Lord Marsh znám též jako spoluzakladatel takzvaného speciálního vzdělávacího programu. Jehož prostřednictvím si mohou chudí a nemajetní lidé doplnit své vzdělání. Na Burberry Road číslo popisný 3. Here it is. Oni mi to moc dlouho netrvalo. So this man could be Lord Marsh. Huh. A lord who hangs around in a public house. Let's pay a visit to Lord Marsh. We'll pretend that we're interested in his charitable activities. Já, čas na oblek. Mr. Holmes, you have a visitor. Oh, just ask him to wait. I'm afraid that won't be possible. This young lady refuses to wait for anything. What? Father! Caitlin! Miss Caitlin's boarding school was flooded. Everyone was sent home. As if it could smell any mustier. My word, how is it possible that you have grown up so fast? You'll be staying. Wherever will we put you? Holmes, I'll give her my room, of course. What do you have to say, Kate? You're on a new case. A respectable lady who's being blackmailed? Or is it a love story between a prince and a suffragist? However did you guess? You will tell me, won't you, Father? But you'll make Watson jealous. All right then, have fun. I'll go and unpack. Will you help me, Mrs. Hudson? Radši ti to říkat nebudu, ty parchante. Takže počkej, co jsme to potřebovali? Potřebovali jsme se převlíst Aha. jako chudák. Takže nejdřív zvolíme hadry. Jako takhle bych tam taky mohl přijít, co? Županě, no. No jo, ale já nic nemám. Cigánský. Ale žádný, ne? Jedině takhle, jo? Mhm. No dobře. Ale potřeba spíš něco otrhanýho. Toto. Tak šel nahoru. Jo. Hej. Na brýle nemáme. Brýle ne, taky bohatý nejsme. Teraz príde čas na ty tvoje vousy. Že bych si vzal stejný vousy, jako měl on, jo? Jo. Počkej. To budou vzájemné sympatie, chápeš? Rozumím. No, jako ten plnovous by taky nebyl jako špatný, by mě aspoň nepoznal. Mhm. Necháme plnovous zatím.
Na licou si ještě dojde řada. Ukáž? No to je štramák. Dobrý den. Tak jedem. No a mi napadlo, že jsme ještě nebyli u tý. Tam bychom Číslo se... 5. Jo. To byl z toho plagátu, co on tam strhol. Tady. Missing. Něco se dozvědět. Tak se tam třeba dostaneme. Počkej, proč nám jede Watson? Já ho nechci s sebou, já jdu solo teďko. Watsona už jednoho mám tady na drátě. Dobre, tak idem. Holmes, about Caitlin. Yes? She has grown up, hasn't she? Don't you think it's time to tell her? To tell her what, Watson? Well, about her father. Never. Absolutely never. Do you hear me? Holmes, you were responsible for the death of her father. You owe her the truth. She is old enough now. I would lose her. Can't you see that? She must never know, Tak moc Watson. dělali. Is that clear? It won't and can't happen. Mám si ji převlít ještě domů? Však už je preč, či? Nie, tu je. Cože? Nie, nechaj tak už. Necháme ho tak, dobře. Ťuk, ťuk. Come in, please. No tak, samozřejmě, jo. Ale on by mě poznal podle té hospody, třeba mě také nepozná, rozumíš? Máte takovou mechaniku? Mohlo by mít. Good day, gentlemen. Welcome to my home. How may I help you? Good day to you, Lord Marsh. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. No dobře, no. Tak jdeme studovat. Kolik máme času? Běží nám čas. Takže oči. Necítí se dobře, nedostatek spánku. Rychle. Necítí se dobře. Dobře. Deka. Deka. Je mocný. Dobře. Prostě? Zlatý prsten. No dobrý, ještě nám chybí 4 věci. No, další ruka. Aha, tady. Prášky. Prášky. Silná analgetika. Dobře. Kniha. Zápisník, osobní tajemník, kuchařské recepty. Osobní tajemník. Jo, tam je nějaký čas napsaný. Co pak ty, pane? Tam má nějaký erb na košeli. Jo. To nestínu, výšivka, člen loveckého klubu. Něco jsem vynechal. Mám 2 neúplný profily. 25letý mladík zastává již pozici důvěryhodného lékaře, má dobré způsoby i vzdělání, je členem loveckého klubu. Z jeho šatů lze soudit, že starosti o finance jej rozhodně netíží. Zámožný šlechtic z významný postavitel dle jeho drahých šatů ocenil zlatého prstenu. Svůj život zasvětil pomoci chudým. No. To zkusím ještě jednou. Jo, já už teď ale nic nevyto. Nemůžu změnit. Ani přidat. Co máš teraz robiť? No nic, teď si s nima pokecal, já jenom koukám, jestli... Já už tady nemůžu nic, tady bych měl ještě jakoby zašedlou věc, kterou jsem vynechal, víš? Hej. Ale to už teď nedám dohromady, to už jsem Jo, tady to bylo, ten lékař, vole. Stetoskop. Dobře.
I hope we're not disturbing you. You are with your physician? Yes, this is Dr. Reuben Fisher. To But no, maskovaní. please, I'm intrigued by your visit, Mr. Holmes. I'm glad to hear it. The last thing I'd wish is to upset the patient. Lord Marsh, can I just say that I admire all of your efforts in assisting the poor of London? Yes, it is a war that we must fight on our streets and now too from my home. You must surely have noticed those bags full of items, clothing and books for the unfortunate. That is inspirational. At my own humble level, I too try my best to support those in need. I thought perhaps that I could be of some assistance. I don't see why not. I already have the valuable assistance of Dr. Fisher, who happens to be my personal physician. It's curious. Your face seems familiar to me, Doctor. Oddly, I'm associating it with Whitechapel? Well done. You are right. I do occasionally frequent a few hostelries over there, would you believe it? Not that I am a drinker. But there, dressed as a working man, I can approach the other fellows to see if they might be interested in a special job. A special job? May I ask what you're referring to? Certainly. Since Lord Marsh began his special education program in 1889, he foresaw that such people would need an occupation of some kind. And so, with or without education, we propose these opportunities to work with Lord Marsh. It offers the less fortunate a chance to help make London a better place. That's remarkable. Yes, indeed. In order to truly see, one requires vision, yes? But also insight. And Lord Marsh has believed this since he was a child. Oh, Dr. Fisher makes it all sound so romantic. Let's close this topic. No dobře, ale já jsem se furt nedozvěděl, co to je za job. Forgive me, Lord Marsh. You're looking very pale. Might I offer Dr. Watson's assistance? That is kind of you. But I feel confident that I can provide Lord Marsh with the care that he requires. How long have you been like this, my lord? I'm fine, Dr. Watson. Don't fuss. It's only influenza. I'll be better in a few days. I can feel it already. Je to jen chřipka. Tak asi mu nebudem odporovat, že to je jenom chřipka na nákres erbu, co? Asi ne. Analgetika. In that case, why are you taking such powerful painkillers? Excuse me, what do you mean? Mr. Holmes is referring to the pills on your table. I'm sorry, but that's a medical confidentiality. I'm intrigued by the special education program. I'm intrigued by the special education program. I'm gratified by your interest in my charity. You're the first who has offered to help. Lord Marsh believes that he can help all these poor people. Lord Marsh even helps hospitals. A provision dealing with the paupers of Whitechapel. Lord Marsh, hunting with his friends. Ah, my dear comrades, Lord Collins and Lord Harrington. If it wasn't for this god-forsaken English malady, I'd be with those rapscallions right now. All in due time, my lord. Last year, 3 orphans were put through medical college. Thanks to Lord Marsh and the special education program, a great many poor people will have a second chance in life. Thanks to Lord... Last year, 3... Jo, takhle. Seznam účastníků říjnového speciálního vzdělávacího programu. Hele, to je ten, vej, co se ztratil. Hej. Ale ten jeho otec tady není. Nebo to byl on? Ne. John Strobridge. I've seen this name before. It was on a missing persons poster.
quite work it out. Do you have any idea as to the number of people who might owe you their lives? Oh, don't embarrass me, Mr. Holmes. But indeed, these people have become like a family to me. That would be a fairly large family, I imagine. Yes, the list would be longer than any of your short stories. As for how large, well, Fisher is the one who keeps record. Might we take a glance at the list? I regret that is impossible. It is confidential. I stand firm upon that point, Mr. Holmes. I quite understand. We'll most certainly send a donation towards your educational program. I shall take my leave then. I thank you both and I wish you all the very best, gentlemen. Likewise, Mr. Holmes. Já, teď jde ta myšlenková mapa, vole. Takže. Co je nejdůležitější? George Hart zmizel před 3 týdny, si musí vykonat jistou speciální prácičku. Během náboru chudých lidí na speciální práci zval ty též osoby také účastní specializovaného programu. Specializaci odmítli však o něm sdělit jakékoliv podrobnosti. Od maršalové společníci jsou členy vyhlasného kvatermejnového loveckého klubu. Jeden z účastníků speciálního vzdělávacího programu se pohřešuje. No, tak co vyberem, vole, co je nejdůležitější? Víme, že se pohřešuje. Tady to... Čiže vlastně to je pointa toho. Udělat myšlenkovou mapu, aby si se dopracoval k nějakému závěru potom. Tohle jsou jako ty teorie, co ty máš. A budeš postupně nabalovat, až z toho něco vznikne. A to je právě to, že můžeš nechat pověsit nebo zavřít na doživotí nějakého člověka a ve finále zjistíš, že když si na začátku udělal něco špatně nebo jinak, si se rozhodl, tak on mu nemusí být ten pravej. Všetko je to točí okolo špeciálneho vzdelávacího programu, ne? No kromě tady toho. Kromě tady těch. Ten lovecký klub. Ale nevieme, čo zatiaľ nič. Speciální vzdělávací program. To Harstovo prácička. Tady je to jejich odmítnutí, sdělit podrobnosti. A pohřešovaný je ten na tom papíře, že si máme jít pokecat s tou paní. Nemôžeme ísť tam ešte? No... Jako můžeme. No však, let's go. To jsou jako jasně. Dedukce. A tady ti to jde prostě... Tady prostě uděláš toho pavouka těch dedukcí, aby si došel k závěru. Víš? Ono se to dá i přehazovat potom, jakoby různě. Aha, dobre, tak zatiaľ, ja by som dal ten špeciálny vzdelávací program. Ako prvú vec. A čo teraz? Jo, takhle. Pohrešovaný. Během náboru chudých na speciální práci, ty též osoby to a jeden z účastníků speciálních programů. Aha. Čo to bolo? Nevím, asi to nesouvisí. To počkej, zkusíme to odmít. Speciálna prácička? A tady se ti vlastně... Je takhle. Mezi speciální prácičkou George Harsta a speciálním vzdělávacím programem Lorda Marshe neexistuje žádná spojitost, anebo mezi speciální prácičkou toho ztraceného táty a speciálním vzdělávacím programem je nějaká spojitost. Tak co? Čiže na tom vzdelávacím programe bolo meno človeka, ktorý chýba. Ale teď se tady bavíme o tom... Hej. O tom. Však áno, ale aj ten človek išiel na tú špeciálnu prácu, nie? Dobře, dáme spojitost teda, že to má. Jo, a tady už ti vyrostlo vlákno.
pak najdeš další stopy a ty vlákna se propojí a vzniknou z toho další možnosti, co můžeš zaškrtnout, až to dojde tady do toho velkého. On tam za chvilku, on tam občas projede. Koukej, až tady do toho velkého a to je závěr, no. Prvního případu, já nevím, kolik jich tady je, jestli tady jsou třeba 4. Počkej, dá se to? Je takhle. Tady už jde jenom spojitost a nespojitost z toho, co jsme zatím zjistili. Tam ty předchozí... Počkej, stopy. Je takhle. Takže počkej. My tady můžeme udělat ještě... Sdělit cokoliv. My můžeme udělat ještě další. A máme 4, takže můžeme teoreticky udělat ještě další 2 vlákna. Hej. Špeciálna práca a pohrašovaný. Aha. Špeciálna práca a odmietnutie. Čo? K tomu to nechápám absolútne ani kokot. Tak počkej, no tak teď už k tomu nemůžeme dát nic, takže... Tak zkusíme odmítnutí. S pohrašovanými? Tak možná tam bude už jenom jedna možnost, anebo ještě žádná, ještě nám tady třeba nějaký chybí, že jo? Aj, ja by som išiel do tej, peťky. Ten barák. Jo. Kde žil ten, čo chýba. Jo, tak jako já se do těch myšlenkových pochodů můžu dostat kdykoliv, Kdykoliv vrátiť. Tak počkej. It appears that Lord Marsh spent a great deal of his money on aiding the poor. Bags full of food. Tady bude ta pracovna. It's closed. Fakt? Tady tudy se jde ven, tam chtěl jít tam jsem chtěl jít s tím klukem. Aid for the paupers of Lambeth Workhouse. Aha. Humanitarian aid for an orphanage. Dobře. Ještě něco jsme nepřehlídli náhodou? I've never seen so many provisions for the poor, and certainly not in a lord's house. Is there something else that interests you? Ano. Is there something else? Lord Marsh believes that he can help all these poor people. I'm intrigued by the special education program. No, to mě taky, ale... Jo. A provision deed. V této místnosti vieš byť? Jo, no protože tam ty dveře jsou zamčený, tam se jde ven a schody jsou zabarikádovaný. A došáhneš na něj, Eminku? Jo, hned jsem tu. Jenom Emče, dám něco to z lednice. Tak, můžeme pokračovat? Jo, tady se vychází za barák, že jo? Jo, to bylo taky zamčený. Takže, co teď? Tady máme ty neúplný profily, to je škoda, protože nám určitě něco uniklo a to bylo určitě důležitý. Tady se vrátíme na ten Whitechapel. Najdeme ten dům číslo 5. Aha.
A počkej, co on to říkal? On mluvil o tom, že chodí po hospodách. Ovšem v Přebytku se lépe zblížím s ostatními a nabízím mi speciální práce. Jo. Co to máte na mysli od chvíle? Proto tady těmto lidem, ať už se vzdělali či nikoliv, nabízím možnost, aby pracovali. Tady to otočil a nedozvěděli jsme se, co je ta speciální práce. Máme všechny důkazy od to? No, nic jiného tady není. Zatím. Nic jiného už jsme tady nenašli. Už toho víc není. Je to krbom. Ne. Ne, to už je všechno, tady na stole bylo taky všechno. Jsou tyhle ty oudové, tady jsou akorát, že Thanks to Lord Marsh and the special se změnil. Last year, 3 orphans were put through medical college. A sirotci. It appears that Lord Marsh spent a great deal of his money on aiding the poor. It's shut tight. Fakt? Já se chci ještě podívat, ale tadyhle. Město zčeknout. Dá se tam jít nějako? Ne, teď už to nejde. Pošlanou s tím klukem. Mhm. To je rebrík nějaký. No, ale zatím to si je nic jak hovno. No, půjdeme se schválně podívat tam. Na tu 5, jestli pokecáme si s tou paní, jestli to půjde. Jo, vidíš, tady mám navštěv Lorda hotovo. Vigginsův nákres hotovo. Hostinec jsme našli a prohledali jsme byt. A nic jako dalšího zatím jsme neobjevili, máme furt jenom jako to prostě prošetřit. Většinou tam. Důkazy máme z toho baraku. Tohto lorda. Seznám. Zoznam účastníků. Ten vzdělávací program. Vzdělávací programu. Ten klub. Počkej, chodaj aspoň toho týpka prvého. Toto. Tam je tiež nejaké logo, nie? Jo. Majú oni ho na tej ikonke, je tam logo. To je tady. To je asi No, logo. to isté. To je nějaká péče možná toho vzdělávacího programu. Však nevíš to podľa nejakej tej knihe? Čo si pozeral, čo to je? No, můžeme se tam mrknout potom. Na Baker Street se podívat. Ale tady jsou 2 hlavy. A tady je ta samá, ale jenom jedna. No však áno. Se na to podíváme. Takže, jak to bylo? 5 číslo. To jo, ale Dorset Street Dorset. 5. Trošku pohneme. Tady je North Street. Tu je Dorset. Přestaň si, ty vole, vždycky v té ulici se to začne drbat. 14. 13. 12. Tak. Tady pokračuje Dorset, jo. Dobrý den. Jsme furt na Dorset Street. Tu nie sú čísla žiadne. Tu je konec. To je zde jenom z druhé strany té hospody, jak jsem tam byl.
Jo, tohle je vstup ale do toho baráku s tím klukem. Hej. Přestaň si drbat, ale. Kecáme si. Mr. Holmes, do you have any news about my father? Tom, not so fast. I wanted to ask you if you remember your father mentioning anything about a special education program. An education program? No, he only talked about a special job. What's this box, Tom? Oh yeah, I just found it, Mr. Holmes. It was ever so well hidden. I've no idea why. Well done, my boy. It could prove very helpful. Jo, to je bedni. Na to se jdeme podívat. Takže. This oil can also be used on weapons. Stejně jako štětka. A ramrod. Jo, čistění zbraně. To je nějaká pečeť, nějaký kluč. A pečeť, ale to je jelen, tam to byl. Wolfjack. Looks like a military badge. Aha. Tom, does your father own a rifle? A rifle? No. If he had, he would have shown it me. I'm sure that he wouldn't have shown it you. I need to find this rifle. Úplně na půdě. Ty papíry nic? This oil can also be... No dobře. Tak, jdeme detektivovat. This scrap of cloth was used to oil a firearm. Tom, does your father have any other property? No. Well, at least I don't think so. I have to take Toby. He'll take a sniff of the oil, and we'll find that rifle. Jdeme pro pejska. Vidíš? A předtím ten kbelík tady byl taky. Ale nebyla na něm žádná stopa, protože si neměl důvod jako ho hledat, že jo, v tu chvíli. Rozumíš? Jo. No dobře, tak jdeme pro pejska. Rovno pozri ty badge a pičoviny v těch knižkách. Máme spojitost. Co se stane, když... Aha, tak to poroste dolů. Rozumím. No to je no, zatím tam dáme nechat tu spojitost. Tady nám nic nepřibylo. Takže podíváme se do knihovny na tohle určitě. Podíváme se do knihovny určitě na tohle. Možná ještě se podíváme na ty ostatní jména. Klíč ten bude podle mě od něčeho, co ten pes vyčmuchá, kde bude ta zbraň. Přesně tak. Jo, znaky dve boli v tom baráku, ne? U toho lorda. Jo. Znaky medaile, vlkozajíc, jesuje sprays. Je smyšlená bytost stvořená napůl vlkem, napůl zajícem. Jako svoji vlastní přezdívku si vlkozajíce zvolili například Lovatovi skauti, což byla formálně první odstřelovačská jednotka britské armády. Takže odstřelovač byl táta. Zřejmě. My archive. I can always consult. Aha, teď tam nic hledat nemůžu, ale... My archive. Nevadí. I can always consult with it if needed. Tak jako vidláchují nemusíme, protože jsme byli odhaleni. Nebo my jsme se odhalili sami. Tak, jdeme si vzít pesana. Holmes, we need to help poor Tom. Jo, to říkáš pořád. Come on, Toby. It's time for you to earn your keep.
Watson? I prefer to visit Lord Marsh. I'm worried about the condition of his health. Můžu teď normálně cestovat? Jo, ne? I have better things to do than roam the streets of... Aha. Takže rovnou do domu. Search, Toby, search. A je. To je divný ovládání, ty vole. Ale jak to bude dobrý soundtrack. Ajaj. It's only a garden shed. Let's go on. Dobře, promiň. Tak to bude po cestě, to by bylo moc jednoduchý, to je mi jasný. Můžu tě povcat? Ne, dobře. To do piče. Je to slabý. Jsem akorát z druhé strany ty kůlny, ty vole. What's in there? A dostal jsem achievement. Za pejska. Nothing that could interest me. To jsem věděl. Ale chci to tady nejdřív prozkoumat. People use this cellar for storage. Fakt? Ale tools. Pile of rubbish. Dobře. It's not here. Old things. Já vím, že mrknu do nějaký klíčové dírky a zeseru se jak svině, vole. Že tam bude nějaká mrtvola nebo něco, vole. Ordinary storage. Nebo že na mě někdo kukne. Just rubbish. Tak, to budou dveře. Oh. Ale to je ten kluk? Tom's photograph. Let's try to get inside. Dám na chvilku. Vydrž, teď vyšetřu. Dobře. Jaký bude správnej?
Jednotka. Jsi si jistý? Nevím, o co tam jde. Takhle. Teď je stačí jedna. Easy. A map of Epping Forest. Listy. Takže se mu nají práci dokonce ani drobnou výpomoc, prostě nic naučí nakrmit děti, hladovějí. Jack. No. Z pověření jejího veličenstva královny Viktorie, vládkyně Spojeného království Velké Británie a Irska, já, Frederick Russell Burnham, major britské armády, tímto oznamuji naše země, vyjadřuje svou vděčnost Georgi Hardové jako je Spojeného království Velké Británie a Irska jako jeho chrabrou vojenskou službu. Krabička od nábojů. Poslední 2 náboje. This case must have been full of cartridges. No nepochybně jsou tam 2, vole. There was something on the stand. A já bych řekl, že puška, vole, Sherlocku. Wow. There was a rifle here. George Hurst took it with him. Dobrý, jsme našli pušku. Když je tady není. News clippings on lords in the education program. Why are they here? Aha, to jsou jasně, to jsou ty 3 ty. Dobře. No tak zatím podle dopisu, jelikož jsem ho našel já, ale jemu se objevila, tak on našel tu krabici s tím klíčem, tak to zatím vypadá, že tatík je mrtvej. Let's compare this list with the evidence that we found earlier. This is the list of selected participants for October's special education program. According to this poster, John Strobridge is missing. Let's compare them with people from Hearst documents. Žádnej. Je to tak. Žádný. William Thatcher. Thomas Kelly. Aha. No počkej, tady mám... Oba 2 jsou ze stejné skupiny. A XK, vole, to jako kdy zmizeli, jo? No asi. Jo, počkej, tak on je tady... Aha. Patrick Tanner. A všichni jsou skupina S a všichni zdechli. Nebo všichni zmizeli, nebo něco takového. Má tam nějaké dátumy. Je takhle, už to chápu. This man appears in both documents. Dobrý, tak jsem idiot, ne? All the people in Marsh's document are marked and dated in George Hurst's files. Tady je zbytek. Mašiny skupina S. Ale ten George tam není napsaný. Sám, jo, když to psal vlastně on, takže... Dobře.
Dobre, dá sa to v tej paučine spraviť, no presne Ty to. kokos. Dobře. Lukozajíc označovali sami sebe takzvaní lovatové skauti. Jednalo se o historicky první ostřeleckou jednotku v velké britské armádě. Kde to je? Už máme ten vykřičník. Aha. Je takhle. Dobře. Čo tam je ďalej? Vzal si sebou pušku, to asi nebude mít spojitost s tím klubem. Tady máš. To je Mči. Dopis na rozloučenou. Ne. Zoznam žobrákov, keď dáš novinový článok. Asi tohle, ne? Hej. Vyhrál ty informace. Co mám ještě při to? Dopis na rozloučenou. Hej, dopis na rozložku a tá špeciálna práca. Já bych dal spíš přípravy, ne? Ja bych som dal, že... Počkej. No, dal jsem dopis na rozloučenou a speciální práce. Posledná nádej. Zatím jsme jako, máme docela kus od sebe, ještě se žádné spojitosti nepropojily. Co je tady? Přípravy, vzal si pušku. Aha. Si dal? Ty přípravy, že si vzal pušku a ten seznam těch A žebráků. to odmietnutie niečo? Počkej, odmietnutie? Tady. To je s tím speciálně, ale odmítnul sdělit podrobnosti. Ale jde to. Ale ide to. Ale je to taky moc daleko. Nepozorovaně proklouznout do domu lorda a vypátrat problémější o speciálně vzdělávacím programu. Aha, takže tam musíme pak proklouznout. Dáme tady ještě něco? Klub? Co ten klub? Zoznam žobrákov a pohrešovaný? Okay. Počkej, jak to děláme to? Zoznam žobrákov a pohrešovaný. Dobře ty, a to bychom mohli i propojit už. No všetci z tej skupiny S boli vlastne pohrešovaní. Ale. Aha. Člověče. A tady nám chybí ještě jedna, tady podle toho. Dá se na to kliknout? Tady na to? Hej. Dá? Že on ho zvedel. Dobře. A to je asi všetko, čo zatiaľ vieme. Počkej. Čo ste pripraví? No asi tie. Cože to bylo? Je nepochybně násilnického charakteru, že si ani vzal sebou svoji pušku. Dobře, a teď už nás byl jenom ten klub, o kterém nic nevíme. No dobré. Tady to je co? Tak asi jdu do toho baráku preklznúť. To je ta odstřelovačská jednotka. A už tady nám něco ještě chybí, no, takže... Co nám poví Sherlocku? Je tady ještě něco? Co by se dalo zjistit? No ale zase jako náboje a pušku, no.
Nepozorovaně proklouzní do domu. Hej, to. Já už jsem na to přišel. Just some old things. Brave Toby, best nose in the British Empire. Dorset Street. Jsem zde. Jo, nevím, asi ne. Nevím. Já už jsem na to přišel asi, podle mě. Na čo? Co když? Tenhle ten si šel pokecat o tu speciální prácičku, tak se k ní dostal, zjistil, co se děje. A co když zjistil právě, že co se děje, protože tady ten klub, lovecký klub, jo, těch 3 zazobanců, který mají jako stupidní zábavu to, že tady v epikském lese lověj tady ty lidi na speciální práci. No, může být. A jelikož tatínek byl odstřelovač a nějakým způsobem třeba někdo z těch, co si tady právě vyškrtnul, z té skupiny S, byl jeho kámoš nějaký? Kámoš, bejvalej spolubojovník. Hej. Nebo něco takového. Tak je to a nějak se mu to třeba zvrtlo tomu tátovi. Může být. Protože měl tu mapu toho lesa, borci mají lovecký klub a schání žebráky, který záhadně zmizejí. Mhm. No, tak jako něco zvráceného v tom být může, že jo? A potom jako to na útěchy pomáhají chudobným. Nebo... To je taky... 3... 2... 1... Tady číslo není. Je tam jo, to je 7. 7. There's nobody at home. 7. To je 6. Tady číslo není. Choď vedle, ještě. 3. Napravo. Počkej. 4. Tady je ta hospoda, takže to bude tady to bez toho čísla jedině. Jo, ale my nemáme informaci o pohřešovaném zatím.
Víme, že je pohřešovaný a našli jsme papír s jeho jménem a křížkem u toho. To je důkaz, ne? No, ani ne. No nic, tak jedeme asi to sem. Co se stane, když to změním? Tak se to bude křížit. Co se stane, když to změním tady? Aha, vidíš? Tady máš právě druhou možnost, když jsem to přehodil. Tak. Ale máš to... Souvisí ta možnost. Ale máš to dvě ze tří, že jo? Když to takhle, když je tam spojitost a informace, tak se spojí 3. Hej. A tady máme ještě něco... no, uvidíme. Musíme proklouznout do domu. Holmes, what are you doing here? What are you planning? A mission of my own. You must play the role of the conscientious doctor while I sneak inside Marsh's house. That's the only way of helping little Tom. Pojďte na dvere, vylomíš zámok na té místnosti, kde jsou pušky. Už šel dovnitř, jo, Watson? Hej. The window is firmly shut. Třeba tady to okno. Bude otevřený? Ne. Takže vyháčkujeme zadní dveře. To bude malej, to bude 1. Bude 2. A teď to bude... Tam máš jako ukazujete ty články, ne? Jeden článok, 2 články. There's no space for this lockpick. Aha. Čo je? To bylo 3? There's no space for Ne, this ono lockpick. to funguje... There's no space for this lockpick. No. Ono to funguje jenom na... Jo. There's no space for this lockpick. Ono to funguje jenom na jeden paklíč. Jak... To tam dají na 2. Jo, takhle, já ho musím vytáhnout a pak tam vrazit druhej. Už chápu. Jo. Už tomu rozumím. How can I help you? I came to visit Lord Marsh. What for? I would very much like to see Lord Marsh, if you please. Kurwa. Co? Oh, you're so clumsy. Can you please not... I have to visit Lord Marsh and offer him my services. Fisher, please allow Dr. Watson to enter. Good job, Watson. Tak. Dobře, křivěž zavěšený obraz. Na to se podíváme později. Lord Marsh is a keen hunter. To jsem si všiml.
takhle. Třeba, že o vedení našeho na práci chodíš, září šlapeme na špinavých ulicích, tedy od stejných lidí, jenž v temných koutech našich vlastní země jako u nás. Se nezachají tebe a do dnešního předbídou trpím přibližně 200 jednotlivců, můžeme pomáhat stavit tedy do značné míry je to zásluha moudrosti a prozíravosti Lorda Marshe, či naším nejpokračujícím to na tomto odvedl nesmírně spačko za to sklízové kritiku a posměch od svých arrogantních kolegů, od kolegů, který pro chvíli nehnuli ani prstem. Všetko, čo tam bolo na stole? Jo. Jo, o obrazu vím, ale chci ještě něco tady proštudovat. Bůvola, medvěda, lva. Lord Marsh. Dobrý, to už vím. No, tak jdem na ten obraz. A jako, co vidím? Už. Let's see how hard to crack this safe is. Doctor, it appears that you were impatient to pay me another visit. Indeed. Will you allow me to examine you? A second opinion, so that the great Lord Marsh does not become the late Lord Marsh. Well, since you put it that way, very well. Shall I retire to your office, Lord Marsh? No, please, Doctor, I insist that you stay. I shall need your assistance. Will you break anything else? I'll try my best. Kurva. Asi schovat se, ne? Mr. Holmes? What are you doing here? Pič. Kam jsem se měl asi stihnout schovat, ty vole? Will you break anything else? I'll try my best. Předtím se to nedalo stihnout, jsi to viděl. Jo, takhle. Tak tohle fakt. November 7th. This means that the meeting is planned for today. Dobře. Plus mapy. No asi preč choď už.
I'd suggest that your current weakness is perhaps more than a simple case of influenza, Lord Marsh. Where might your companion be, Dr. Watson? Oh, he's busy poking his nose into other people's business, I'm sure. Co třeba? Servítku. My lord, I'm sorry to interrupt, but I must remind you about your meeting. Is it already time? My apologies, Dr. Watson, but we are expected elsewhere. Might we offer you a lift? You are going out? I'm not sure that's wise in your condition. I value your opinion, but misery never rests, and I am needed. Well, do please take good care of yourself, Lord Marsh. I'll send you my diagnosis, Dr. Fisher. Thank you, Dr. Watson. Farewell. Takže, co jsme vlastně zjistili? Setkání, tak s mapou. Tohle by se tenhle, vole, ironicky, vole, nechutnej, že by se to vyměnil. Politický dopis. To sú dopisy a tá servítka s tým, čo treba robiť. Alebo čo z toho dá vyžmýkať. Čo, mapa? Kapesník, toto. Kapesník. No to asi budeme řešit v laboratoři. Tady. Takže a pak budeme muset koupit nějaký encyklopedie a najít nějaký Group. Scouti, dal si niečo nové? Som si nevšimol. No ty mám akorát to pozvání. Takže asi nič. Ale ty jsem se zbavil. Toho klubu a že má výstavu pušek. Že to jsou zkušení lovci. Pušek asi zjistí, že ne. Holmes, come here. This is serious. Ten už to tady zkoumá, ten kapesník. Watson, what are you doing at my table? I just need to check one thing about Lord Marsh. No, tak jdeme laboratorovat. My intuition tells me that Lord Marsh is hiding something about his disease. His cough, in addition to his fever and his usage of strong painkillers, leads me to believe that he is seriously ill. Let's study it more closely. Sputum with tiny drops of blood. I could take a sample and examine it under the microscope. I need to take a sample of it using the glass rod. Pipetku? No co to je? Stěrku? Let us apply chemicals to color the sample. Let us apply chemicals to color the sample. Dobře. Horu do piče. Stredné? Čo ja viem, že čo je čo. I need a pipette. Pipetu. Všetko? Já nevím, vole, jestli tam dá všechny. Ne. Tak všetky tri daj. Now, let's examine the colored sample under the microscope. Jenom červená a modrá.
Červené. Mycobacterium. It appears that Lord Marsh is seriously ill. No, tak to jsme se toho dozvěděli. Holmes, this is no longer a laughing matter. It is just as I feared. Lord Marsh is suffering from tuberculosis. You don't say. Yes, I do say. And Holmes, he will die if he is not transferred to a sanatorium as soon as possible. And yet both Lord Marsh and Dr. Fisher are doing their best to hide this fact. How interesting. But why? Why indeed, Watson? Oh, dear God. You don't think that Lord Marsh contracted tuberculosis while aiding the poor? How terrible. I have a commitment that I can't possibly cancel. Holmes, during my absence, please be extremely careful. This disease is highly contagious. And remember that we have women at home. To ještě později ten dub. Aha. Thank you, Miss Alice. Until later. I'll see you soon, Zase na Caitlin. to píče. Where have you been? Our neighbour lent me a book. She is so kind. I think she likes you. I doubt that. How is your investigation going? It's going. Dracula? Yes, it's forbidden reading at my boarding school. Did you know? Well, well. I can't wait to tell all my friends about this. O čem, že si četla Drákulu? Takže, cože to hledáme? Mapu. Je. Encyklopedia. Botanika. Počkej mi. Je neobyčejný a tajemný strom rostoucí v Epinském lese. Mapa od toho tatínka. A Bájí zmiňuje, tvrdí se, že po celá staletí se ve blízkosti konají reje čarodějnic a kdo se to dotkne, bude proklet navždy. Here it is. Constance Oak is in Epping Forest. That's the place indicated on George Hurst's map. Ano, teď jsem to říkal. Mapu máš? Mám? Někde. Tady. Něco novýho? No. Tak. No dobře, ale co mám dělat teď? S tím My to asi archive. nič. I can always consult with it if needed. Doprava choď. I can't No, wait to je to to tell all ven. my friends about this. To není mapa vedle, alebo čo to je? Vedle dverí na Jo, stěně. Pravdu máš. Let's try to find the place from the hand-drawn map. Jo. Děláš si prdel, že jo? Asi posouvat mapu, ne? Jo takhle, ono to je 1:1. No, tak to bude asi tady to, ne? Ne. Tady? Ty krávo. Tady. Ne. Kurva. Tady. Voda. Here it is. Jsem našel podle toho That. rohu. I need to hurry if vody, I want ne? to find out what's going on at the forest. Jenom podle toho růžku, jinak bych to tady hledal 100 let. Father, that boy Wiggins, does he come here very often? He helps occasionally in some of my cases. Why do you ask? I'd like to talk to him. Talk to him? Father, back at school there are only girls to talk to, and they are so boring. I'm sure Wiggins has lots of exciting stories to tell about his life in London. It would be so romantic. Budeme rozumět. Caitlin,
You know that Wiggins hasn't had the most fortunate life. That only makes him more interesting. Oh, Kate. I'll leave you alone now. A? Aha, pozvánka mapa. Aha. Jisté setkání. No tak to tam půjde. A sajím se, že tady ještě nám něco chybí určitě a to povede k těm lovcům. Tak teda jít, ty lovci pojedou k tomu. No. Je čas. Aha. Je čas si vzít kabát. Jdeme do lesa. Loveckou čapku. A konečně v tenhle knír. To beru. Teď jsem neviditelný. A jedem tam. Hehehe. Ojej, ještě jsem si vzal kabát, vidíš to? Ono je zima. Jo takhle to začínalo, ne? Jo. Že nás že zdrhal před někým, kdo jim střílí. To byl začátek, to bylo to intro. Let's see how long you can stay alive. Au. No, uhni ty vole. Vedle. Ne. Au. Uvaž, co se si schovat, já taky skapu, ty vole. Já to nikdy nestíru. Ale jsem daleko, tak dobrý. Já se ukryju na chvilku. No, healujem se, jdeme. Ty krávo. Tak to byla ráda přes rozpočet trošku. A jak on sprintuje? Běžný krově.
is he? He was poor. Já jsem to říkal. This man was killed recently. The body is still warm. Já jsem to říkal. Find him, boys. Find him. Pamatej si to. Tady. Je to na nabíčku. Ty vole, zase jo. I'll help you. To nedám. Hungry today. Jaký jsem dostal headshot? Tak a beru čáru. Čau chlape. Hustý porost, zápach bažiny, velký kámen, sesuv kamenů, já nevím, jdu doprava. Tak nic, tak jsem měl jít doleva. Kurva, ten má trefy. No tak teď je to jednoduchý, doleva, že jo? Tak to taky nic. Kurva, to je těžký. Jo. Kurva, kudy vedla ta cesta? Kudy ne?
tracks! Kurva, jsem se takhle dlouho nesoustředil zase. Ty vole ještě? A. Harrington. My God, it's Lord He was killed by a shot to the forehead. My health is deteriorating. I need to dress my wound. Počkej, Lord Harrington, ale to je... Že kdo mě tady sakra loví? I can hide here. Dobře, tady se pak ukryju. The Quartermain Club. This must be Lord Marsh's cabin. Ty vole, jestli mě neloví ten jeho fotr, ty vole. Someone's coming, I better hide. Že zrovna do skříně, taková nejmí nápadná tá, ne? Schovka. Breathe, Lord Marsh. It's almost over. Who are you? George Hurst from the 1st Lovett Scouts. Huh? Here to deliver justice. An old soldier. How ironic. Did we refuse you on our special education program? It's true, I was refused. An old wounded soldier is useless to you. But he can still be dangerous. We hunted a lot in these woods, but I didn't expect to become the prey. I have lived a grand life without any limits set by others. I will die a happy man, so you won't see me begging, you festering wretch. Prepare to meet your maker. Kam to zmizelo? Pomsta. Vražda. Teď co? Tak, kde táta na lovu, nebo lordi na lovu? Míšo? Netaj mi za ten kabel. Míšo! Kurva, kde mám svýho vocna, když ho potřebuju? No, dáme si chvilku pauzu, za chvilku to rozřešíme, až přijde můj drahý kolega Watson ze Slovenska.
Tak, jsem zpět. Co tam vymyslíme teda? Já si myslím, že to bude odplata. A tady... že Lord Marsh se svými společníky lovil v lese žebráky, jak jsem říkal předtím. A tatínek toho kluka je chce pomstit. Se chce pomstit. Hustý. Máš nějaký stopy? No, jinak to nejde. Všecko sedí. Poví živé lidi. Lord Marsh pořádají na účastníky speciální vzdělávací program Štvanice. Jediným přáním Georgeovi je tyto nevinné oběti pomstit. Obvinit Lorda Marshe. Lord Marsh je chladnokrevný vrah, který pod rouškou charity lovil v lesích londýnské žebráky jako divou zvěř. Uvrhnout Lorda Marshe do vězení, kde dříve či později zemře na následky tuberkulózy, anebo zprostit Lorda Marshe viny, trpí tuberkulózou a nemá naději na vyléčení. Umožnit Marshovi v poklidu zemřít v teplého doma, zatímco bude ustavičně přemítat nad svými ohavnými zločiny. Ty vole, tohle je vždycky tak těžký. Ano. George, lower your rifle, please, for Tom's sake. Holmes! My, an almost worthy opponent. Tom? My Tom? If you've endangered my lad in any way, you will pay dearly. I assure you that Tom is safe in London with a well-trusted friend. And now it's time to end this. By all means. George, listen to me. If you're seeking an apt punishment and vengeance, killing Marsh will give him exactly what he wants. He would die knowing that he had fulfilled his life through his absolute control of it. But if you allow Marsh to live and be arrested, he will suffer a punishment far greater than you or I could deliver. His ball and chain will be the debilitating tuberculosis. It will drag him painfully and slowly to his demise behind bars. You're mad. You're both mad. Let's go and find Tom. Not just yet. See, Lord Marsh, you will die here, although not by the gun. You'll die slowly. Don't do this, George. Detective, take a look here. This is how you became sick, Lord Marsh. The beheading of your victims who were suffering from tuberculosis was what infected you. Poetic justice. Holmes, you cannot fully understand why we helped so many and sacrificed a few. But don't let me die like this. Just kill me now. O kurwa. Mr. Hurst, you've already served brutal justice to Lord Harrington and I hope Lord Collins and Dr. Fisher. Taking that into consideration, you may as well kill Lord Marsh and end the Quartermain Club completely. No loose ends. Phew.
krávo. To bylo drsný. Fuu. Hezky udělaný. Nevím, jestli to bylo správně nebo špatně. Yes! Well done, Watson. Holmes, you're playing bowls? Indoors? Not just any old bowls, Watson. Lawn bowling. Seriously? With your injury? Oh, no. Mrs. Hudson is going to murder you. Well, that's it for now. Time to go. Would you care to join me? You're incorrigible. And where are we going, Holmes? I'm participating in the final stage of the annual tournament held by the London Archaeological Institute's bowling club. It's an official invitation. I'll just need to dress suitably and then we can leave. No. Tak to bychom měli. První případ. Na zbytek se podíváme buď zítra, nebo pozítří. Takže zatím čus.